Příznivci terénního triatlonu dorazili během poslední červencové neděle do areálu Biřička, kde se opět po roce konala akce s názvem Hradecký terénní triatlon. Závodí tady děti od odrážedel po věkové kategorie do 12 let. Máme tady závod Easy, což znamená, že je velice krátký, zhruba půlhodinový závod, 150 metrů plavání, 5 kilometrů na kole a kilometrový běh. Hlavní závod je na 600 metrech plavání, 20 kilometrů na kole a 4-kilometrový běh. Plavání, jízda na kole a běh neodradila velké ani ty nejmenší borce. Všichni závodníci šli do závodu s ohromným nasazením a chuť si nenechali vzít ani velmi proměnlivým počasím. Organizátoři chtějí, aby tato akce podpořila aktivní způsob života. S Lukášem jsme oba, dá se říct, profesionální sportovci, takže nás tohle to těší a láká to vidět i trošku z druhé stránky, ten závod, aby jsme taky viděli, co to obnáší. A děláme to hlavně i pro lidi, pro širokou veřejnost, protože tady v Hradci ten terénní triatlon, neříkám, že by upadal, ale prostě je tady ideální místo, ideální podmínky a jak město Hradec nebo i hromada sponzorů, co nám přicházejí, tak nám vyšli vstříc a vidí v tom jakoby budoucnost, pro ně zviditelnění, tak jsme řekli, že prostě to pořádat budeme. A hlavně si užít hezký den. Areál na Biřičce je pro triatlonový závod svou dispozicí ideálním místem. Letos se konal už po 13. a organizátoři neváhali zvát už i na závod, který se uskuteční za rok.